Jsou hráči, kteří klidně po celý rok hrajou jednu jedinou hru. No ale pak jsou tady tací, kteří naopak pořád vyhlíží něco novýho. No a právě pro ty je dnešní video. Jdeme na to. Tvůrci série Nioh nám představují svou novinku Wulong Fallen Dynasty. Akční RPG se odehrává v zemi třech království, kterou okupují démoni a vy, jako bezejmenný voják, se jim musíte postavit. Opět jde o Soulsovku, takže doporučujeme hru pouze pro zdatné hráče a nebo hráče, kteří chtějí prozkoumávat obtížnější tituly. K dispozici budete mít širokou škálu zbraní, ale též nadpřirozené schopnosti, které vám pomohou zastavit přicházející zkázu. V další hře budeme hrát za upíra draka, který je zklamán láskou a tak jenom přežívá ve svém království. V podstatě jde o 2D rubačku, ve které se vám do cesty postaví všelijací enemáci. Hra sází ovšem kromě hratelnosti i na skvělý humor, takže pokud vás nenadchne grafika, neměli byste hned myšlenku být alespoň na chvíli upírem opouštět. Someday You Will Return se vrací po třech letech k fanouškům českých her a vychází v Director's Cut edici na PlayStation 4 a PlayStation 5. Hra se odehrává v moravských lesích a jde o příběhovku, ve které pátráte v roli Daniela po ztracené dceři Stele. Tahle edice obsahuje stovky technických i obsahových vylepšení. Určitě jí dejte šanci. Indie rubačka Clash Artifacts of Chaos láká na prozkoumávání zdivočelé země Xenozoic. Hrát budete za Pseuda, mistra bojových umění, takže pěsti a rychlost jsou vašimi největšími zbraněmi. Schopnost je správně kombinovat a měnit dle situace bude zcela zásadní, tak si na tom dejte záležet. Postupně se samozřejmě stanete mistrem a porážení protivníků půjde s nás. Tenhle svět toho nabízí skutečně mnoho, tak se na něj řádně připravte. Další adventura se odehrává v lidské mysli. Noční můry v ní šíří chaos a tak přestává fungovat správně. Proto se musíte v roli Dustyho vydat na cestu a všechny zastavit. Čekají na vás hádanky, hudební souboje s bossy a jedinečná prostředí. V březnu přijede i zaběhnutá série Monster Energy Supercross. Najdete v ní oficiální motorky, jezdce i tratě a můžete si všechno přizpůsobit k obrazu svému. Je na vás, jestli chcete jít cestou spíš arkády a nebo okusit motocross v pravém slova smyslu. Ovládněte všechny mapy a staňte se světovým šampionem. Závodit můžete samozřejmě i ve hře pro více hráčů. Kuta útočí na své protivníky pomocí svého Kie a jeho parťák Kazemaru vysává duši nepřítele. Vy můžete hrát v kooperaci se svým kámošem a procházet svět společně. Země je rozdělena na tři oblasti s různými úkoly. O zábavu tedy bude postaráno. Kisijima navíc vypadá nádherně, takže se tady budete potloukat velice rádi. Na první pohled se vám vybaví Life is Strange, protože tohle vypadá, teda alespoň vizuálně, velmi podobně. Junonin život se v 36 letech rozpadá na kousky. Její kariéra se zastavila, je citově otupělá a její osobní život nestojí za nic. Situace se ještě vyostří, když ji zavolají na pohotovost, kde najde svou matku v kritickém stavu. Prožijte znovu minulost, změňte přítomnost a přijměte budoucnost. Volte správné dialogy a uzdravte narušené vztahy. To zní docela zajímavě, nebo ne? Gorn na VR headsety už vyšlo a v polovině března dorazí taky na PSVR 2. Ve hře z vás bude gladiátor a díky jedinečnému, plně fyzikálně řízenému bojovému engineu budete moct kreativně realizovat své nejbrutálnější gladiátorské fantazie ve virtuálním světě. Těšte se na meče, palcáty, ninjaky, luky, vrhací nože a tak dál. Krve prolití se zde meze nekladou a určitě se jedná o jednu z nejlepších VR her vůbec. Další VR kousek vás teleportuje do mrazivého světa The Dark Pictures Anthology. Známé lokace z první řady epizodické hororové série byly přepracovány pro virtuální realitu a budeme mít nejspíš co dělat, abychom se tady nezbláznili strachy.
Pokud VR-ko vlastníte, anebo si ho budete kupovat, tak tohle je přesně ta hra, kterou byste neměli minout. SmackDown patří mezi legendy, takže každý nový díl musí fanoušky potěšit. Nádherná grafika, bohaté soupisky superhvězd a samozřejmě i legendy téhle scény. Nový díl přináší i strhující souboj pro více hráčů. 3 versus 3 a 4 versus 4. Ve dvou vedle sebe umístěných rinzích obehnaných dvojitou ocelovou klecí. Tak tohle bude zábava. V téhle multiplayerovce se přestrojíme za jednoho z největších světových špionů a vydáme se zneškodnit konkurenci. Každá z postav, která bude k dispozici, má připravený speciální set skillů a zbraní. Výběr je tedy pouze na vás. Úkolem je splnit všechny výzvy, které před vás hra postaví. Ale pozor, v patách vám jsou ostatní agenti, kteří se snaží o to samý. Kdo se nakonec probojuje v přestrojení až na úplný konec? No, to je otázka. Výborně vypadá také adventura Chia, ve které je super důležité neustále něco objevovat. Ocitnete se na ostrově a jak se po něm budete pohybovat, záleží jen na vás. Můžete šplhat a objevovat své cesty, nebo plachtit, plavat či plout na voru. K dispozici máte taky special vychytávku, která vám umožňuje se převtělit do jakéhokoliv předmětu anebo zvířete, na které narazíte. Tady už je to pouze o vaší kreativitě. Legendární horor z roku 2005, Resident Evil 4, se dočkává kompletní modernizace. 6 let po událostech hry Resident Evil 2 je přeživší z Raccoon City vyslán do odlehlé evropské vesnice, aby zde vyšetřil zmizení dcery amerického prezidenta. S tím, co na místě objeví, se však ještě nikdy a nikde nesetkal. Uvidíme, jak se předělávka povede. No a poslední kousek ve sbírce je hra Saga of Sins. Grafikou vás to asi moc neuchvátí, ale hratelnost, no tak tam může být super. Vydejte se porazit každou z démonických entit ve dvou akčních úrovních. Na konci na vás navíc čeká epický boss. Překonat budete muset taky různý hádanky, takže při průchodu nuda nebude. Zajímá nás, co budete hrát v březnu vy. Dejte vědět do komentářů a pokud se vám video líbilo, tak nás lajkujte, odebírejte a taky sdílejte mezi svý kámoše. Mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího videa. Čau, to je všechno vlastně. No, čau.